Daleko na ození do rohu, které tam pacifikoval jeden z obránců Chomutova, dopředu můžou Severočeši. Nalávka na Štěrbu, ten nalavře bránku a je to gól! Jakub Holovej otevírá skóre utkání po 61 vteřinách a Chomutov vede 1-0. I celkově pamětníkům celého Chomutova. Teď ale možnost, ale je to další gól, Petr Linz, 2-0. Šarša. Jonala Kracela, je to další gól, Jan Fator. Teď to bylo krásně provedené od hráčů Chomutova v čase 10.32. Forma Chomutov vede už přes přibrat. Uvidíme, jestli to na sebe vezme opět Lukáš Mráz, který už několikrát této sezóně dokázal takto z první vypálit přesně do sítě. Gól! Lukáš Mráz to zvládne znovu! Je to 3-1! Ale v budoucnu zde stačí dva, každopádně musí přijít. Kalousek, gól! Gól! Ríša Kalousek stižuje na 3-2! Se myslí, co rozhodčí řeší, no a nakonec se dali rozehrávku hráčům Chomutova. Bernas chyboval, Svatoň může dopředu, 3-2. Martin Svatoň, Gregor, gól! Gól! Gregor! To je srovnáno! Tuto chybu Svatoně. No a Koudelka má. Gregor, rychlý break. Byl faulován, 20 sekund před koncem. Gregor před velkou! Gól! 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 Tenhle kluk je divočák! Je to Petr Vaverčák! Půlnoci dávají 19 sekund před koncem třetí sirény! Gól na 4-3! Kvičko je Halej, je tam Holovej, je tam Martin, na druhé straně Šarša před brankou Linz a Jan Fator. Klíčový moment utkání. Ale to vezme na sebe blok a je to tam! Dobré ráno, dobré odpoledne a dobrou noc do Chomutova. Půlnoci berou první bod v této sérii po naprosto kulervoucím závěru.